No, jsme krásně za sebou. Kačenka, jo, jeden, druhý, třetí, jedu a... No, my taky a mamonek nás bude krejt zezadu. Oni tady nejsou vidět, ty oni najednou tam se objeví za tím Ačkem. A je to vždycky hodně. Jaký ten přepočet, ty nemůže to vykolejit. Maximálně za... Je sranda u furu taky, jak to věžička vlastně na té podestě, tak jak se točí úplně druhou stranu a pomalu. Jo, jsou to takový vtipný momentky, jo, tady vyřešený. Ale jak říkal Ray včera, jak by bylo super třeba navolit, že by ti, já nevím, tři kanony pálili APčkama a tři Hčkama, jo. Relativně jednoduchá věc. A bylo by to docela účinné. No ne, ale fakt je to pravda. Je to fakt jako pravda. Proč? No, no. Ano, ano, je to lodí. Víme o ní. Omaha ne, nebo na ta lodě blíž. Tady za rohem je. Malej šmej, tak bacha bude pouštět torpéda. Zleva letí torpedový letadla. No, už se pustil tady ruku aspoň. A jdou k nám. Ne, člověče, on... Jo, takhle, on točí těma druhýma, bacha, ze zadu. No, a je to, analytika to hodil. A ten druhý se přibližuje, takže jde na spost. Bude taky asi politikový, tak po nás vůbec. Ty vole, a zprava nám to jede, ani se neptejte. Ty vole, já ostane to druhý, já jsem debil. Hele, bacha, z toho jede jenom takže... Ty vole, já jsem kaput. Čau, baby. Ty vole. Ale velká škoda, dostá moc. Co je, ty se provedl, já se otočil, no to nevadí. Já stejně musel nějak. Já ti ho tam zkusím típnout malinko, zkusím to tak, to je hrozně, je tam to lidí. Šli tam štípanou. Malinko. Malu mě zájem, teď ne, už u tebe. Ten šmej tvoje Mnichova slova. Já to nevidím, to publikávám. Koušel jsem motor, ne, to trekl jsem. A dostali jenom těch 13, víš. Tě volají, hrozně dostávám.
pojď. Promiň, já jsem mu dal auto. Já nikoho jiného nedostřelím, víš? Ten bod druhý asi tam naši nedá, jenom uvidíme. Chvíli bych počkal, protože tady je ta torpedovka. Ale jeden jsem důvod, ale fůl. To nemá význam. Torpedovky letěj, tak... Ale tak pustím ti stíhačku nahoru, protože to je tak všechno, co asi udělám. Ne? No. Připrav se točit. 3, 2, 1. Já jdu na pravou stranu. Ať jim to nepříjemný. Jo, ale dobrý, to byl ten 2, ten 4 bude horší. A kde po tobě. Ale jo, dobrý, jenom je to. The enemy team has taken the lead. Já potřebujem ten bod, já tam vyjdu, jo. To je krejt, já to otočím, stejně jsem tady už. Máme tady Miyogi dvakrát. To tady poznávám. Takže bitva už jsem nasranej. Kde? No, jsem tady vole jako... Smyčky, devítky, ale... Na lodí. To je teda sračo, co víte. Ty jo, vrhu je tady minikace a ta letadlovka tady já není. Ne, naše letadlovka, naše minikace. A je tady vrhu a tady někde musí být ta letadlovka. On ji furt nevidí. Musíme ten bod, veďte tam, jo, on tam je. A on tam ve umrk, ještě jedu, jedu.
Mamonek dekapne. No, to jsou další dva body, tyjo, kurňa. Tady jsou všichni na ránu, pojďte, ty vole. Prdele, tady jsou všichni na ránu, proč jsou všichni tak daleko od toho bodu? Tady to je na doma, taka na ránu, vole, a všichni jsou někde v píči. Já mi, že se rozčiluješ, vole. Ne, já se nerozčiluju ani. Ale když to vidím, taka 18, vole, ale ne, tak je to jako tady je nějaký kreten, kousek pode mnou. No, podívej ten torpedoborec. Ve fůlu, vole, idiot, a ten celou dobu bude někde vzadu. Ne? A on kudu udí tam letadla. No, hnedka zde, vole. Už to vidím, chce se mi zblajit. Ale hoši, to je skok v čase zase s tou grafikou, tyhle. Tak jsi již na vatru? No. Co? No teď jak jsem vlez na lodě, tak to je, ty vole, to je hrozný. Tam letíš na koře, ty letíš krásně ty vlny, ne, rozbouřený, to je tady, to je, skoro mluvit. Víš, jak tam pění, tam to moře jak pění a tady nic. On si jde pro tu letadlovku, která mu tam zdrhá, že jo? Teď kdyby to jde cap, tak oni jsou za rohem ty dva, ten třetí je úplně vzadu, no, to je jedno. Ale minikaze je tady ten, který už tam dávno mohl být. The enemy is about to win. No, hlavně, že letadlo si dá, to je super. Ty vole, už dávno mohl jít vzít druhé strany a ještě vzít capu a už by se nekepovalo, že v tu dobu, když tam projíždí, tak už nepřipadají jim body, no, tak už si to neumí spočítat, hlavně, že si dáky, jo, vole, debilek. No, když srazí loj, tak to je něco odešte, ne? No jo, ale už mohl jít přes ten, chápeš, přes ten bod, takže už by nešli jim body, jo? A ještě by srazil loď, jo, tak je prostě přiblblej, jako retardovaný, vole. Kde kapne Bčko a ten stan pojede na Cčko, no. Už je tam 900, že jo, jak se to pak dá honit, vole, no. Prostě oni už mají do 100 bodů, že jo. To mohl... 100 bodů jsme mohli mít dobrou, a díky jeho debilitě nemáme. A už jako se nebudu toho vyjadřovat, protože to je fakt už blbá. Ale jestli mu to dojde, tak dobrý, jo.
člověče, chvilku mu to trvalo, ale možná to je útočí a to je asi. User left your channel. Kam jde? Ša. Nám chybí furt jeden křižník, lehký není vidět. Tam jsou dvě bitevky a křižník furt není vidět. Dej mu buričák. Ten Arkansas taky není špatný, víte, to vypadá pěkně. Ani ten Arkansas takový to něco jako jau. Ať to v pérdeli, hleda, že to takhle dohoděj. Tak tentokrát mi nekaze de facto to vyhrá. Děláš, tyhle, tam to musí, no. Kula od tebe ne, hlavu ne. A koukej, teďka Miyogi se přidá, ten musí sundá něco. No, mohlo to být lepší, ale teď se to má zpívat. Ale, na těch letí do vzduchu. Ty jo, jestli nám sundají tu letadlovku, tak mohu být velký náskok. No. Teďka... Teďka ne, teďka Arkansas zde dolů, ale... No, počkej si tady, tak bude projít to Kongo, ne? Tady musí ti to přestřelit ten kopeček. Až tam povede, jo. Letadlovka, když bude trošku šikovný, jo, tak půjde za rohem. Oleg, kde je pomalý, tohle ujede a zaostru se. No, stejně na body už máme, jasně. A kde je to? Ten podle mýho je na spawnu. To bude určitě a... Ne, tamhle je. Ty vole. Tamhle je, vidím. Všichni krci na kopci jsou v prdeli, vole, nemaj kde vyhled. Já vím. Já se na to koukal schválně. A taky jsem si říkal, ty vole, vypadáte, že by to mohlo jít. Ale to bylo pěkný. Ty vole, hle. Kenny, před tebou. Bacha na tom. To je šmej. Tam máš na podporu, Miyogi. No, to musíte nastolit, to na APčku, budete jak víno. Ale Miyogi člověče nedělá že nic? Ten se k tomu nehlásí. Hele, Miyogi se nám zaši prstnou pěkně. Jo, děkuji, je tam, je to kus. Ale má on jako vyřeší, hele. Šup. No, ale bach na ty torpéda, kudy ho, už ho kruč. Hele, už se natáčí, připrav se, jeď rovně. Aha, dobrý. Ale vypadalo to, víš, že už se kouší pouštět. Tak jsem udělal kulový, sorry. Furt si udělal víc než já. Jo, pěkně, Mavon, ty vo tam, co to tam máš? Dobrý. No, pěkný. No, já mám paradox, já mám 30 000 nastřílených, ani ne, já ze psem. Jo. Vyžral jsem tam něco. Ani se nechtěl, ale vyžral. Ale tak jako uklidil jsem je, že už tam neoxidovali. To byly ty poškození, co se objevily v tom prostředku, víš? No, tak to je solidní bitva. Já mám svůj maximál, snad člověče 140 nebo tak nějak, no 141 mám maximálku. Tak to si musí dát na to tupko. Že by se hra zlepšila?